Takže čau lidi, dneska jsem tady, dneska si zahrajeme hru s názvem, já jsem ji zase zapomněl, no to je úplně jedno, dole budete mít odkaz na ní a jsem to společně s šéfem. Darec. A jdeme asi na to, jdeme na oby, někteří už mé video znají, jo, zmizel se hezky. Já jsem to, jo, včera jsem vydal první díl. Někdo si vyžádal druhý díl. Dali jste 4 lajky. No. Já jsem byl včera už u toho. Já jsem byl už zatím, šéfe. Víš kde? Ok. Jak je ten checkpoint tam? Včera. Jsem dostal nějaký. Já jsem nevyskočil. Jsem potřeboval se poškrápat. Ahoj, šéfe. Tak co, kam to? Já viděl, jak jsem umřel a ty jsi viděl, jak jsem spadl, co? Jak se ti daří? Já. Špatně. Nedivím se, šéfa. Nějaký. A za chvíli budu na druhé straně, takže to je bomba. Nemyslíš? Tohle jsem včera dal. To je nejtěžší. Jo, co? Co mě zabilo? Ty malá... Ty... To je jedno. Jo! Danieli? OK. Víš, kde jsem? Halo, šéfa? Víš, kde jsem? Checkpoint. Checkpoint. Tady to mi minule strašně nešlo. Vy to víte. Najednou se tam objevila zeď. Když jsem šel, tak se to vracelo a já úplně... Či to prdele s tím papírem. Na tom prvním hlavně. No já jsem se včera taky zasekl na Genshin. Ale to, že ty musíš, jak je ta pistol už, tak musíš počkat, až to bude bílý, skočit a udělat jakoby double jump, aby ses tam vrátil. To jsem, mě to včera... Tady je double jump, já jsem zapomněl, aha. Počuj, to jsi nevěděl. Já jsem myslel, že tady není double jump, až ho jinde dostaneš. Pak mi tam papír dál nejde. Jo, zpívá mi to nějakou hudbu, kámo. Na nervy mi to dělá, hudba. A musím čekat 5 hodin, než se mi to ještě načte. Ano? To ne. Co? Co? To ne, to je hrozný. Já už to nedávám. Fakt. Já jsem nepochopil ten třetí skok. No. To musíš skočit jednou a pak udělat double jump rychle. Až budeš tam, tak pak tam je pistol a ta se rozsvítí trošku jako na bílo, tak skáčeš. To už je jakoby, za mě je to docela lehký. To není za mě tak těžký. Ale tohle. Až budeš tady. To je 500krát těžší. Kámo, nedělám si prd. Včera jsem 15 minut to dělal. I s prvním levelem. To nejde to dělat.
Já jsem to včera ani nedodělal, já jsem si dostal jenom sem prostě hard jak prostě. No, nedělám si srandu. To je hrozný. No nic. No. Děláme to, ukáž, já se kouknu, no 5 minut. Šéfe. Já budu na běh, ale já prostě nejsem pro v oblíčkách, takže... Jsem to. Jsem na 3. levelu. Tenhle mi vždycky nikdy v životě nešel. Jo, tady jsou ty, že jo. No nic, beru pistol. Piju. Tomu. Mě to zabila koula. Obvykle. Já jsem to pochopil, jak to je ten první level dodělán. Jsem to pochopil. To je dobře. Kde jsem vůbec ty? Já jsem blbej, já vkročil do lávy. Kam, ale tak, co to je? Jej, zabiju. Co? Já nemůžu si dát první pohled vlastně, co? No to myslí, to mi někdo neřekl. Čau, kámo. Fuck off. Dobrý. OK. Kamo, proč je to tak blízko sebe? Bro. To se stane fakt jenom mě. Kamo, co mě zabilo, mi řekni. Co? Šéfe, kde jsi? Joj. Aha. Tak to je... Kurd. Počujete mě s Atkoule. Dvě hnusný červený s obličejem. A to je super, větší nervy. To je ono přesně. Lidi, já to nedávám, proč? Šéfe? No? Nemáš šanci. Já Jestli nedáš první level, tak ten druhý nedáš v životě. Protože ten první je mega lehkej totiž, za mě. Debilní checkpoint, debilní lidi. Oh. Hello, motherfucker. Nevím, co mě zabíjí, já to za chvíli ukončím, já mám fakt nervy. Určitě je větší jak šéf. 100krát větší. Moje tlustý břicho je tak velký, že se na tu červenou lejnu ani nevejde. Co jsem říkal? To je skvělý, že ty jsi to pochopil. Možná to ani neprojdu. Dobře, už je to pěkně dost. Lehčí by bylo, když...
to je? Dobře. Co je? Ne, já to nedávám už. Já už to fakt nedávám. Já už nevím. Já nevím, co mám dělat. Útočí tady na mě koule. Homo. Já vám garantuju, třetí díl už nebude. Jenom když dáte 10 lajků, tak bude třetí díl. Možná i se šéfem, pokud bude chtít. To je easy, kámo, ten první, ten druhý není, no. Ten třetí už nejde skoro ani, podle mě. Jestli kámo, tam je checkpoint, nebo ne? To si děláš prd. Možná jsem to dal. Co je ten poslední? Co ten dělá poslední? Jaký poslední? Na ty prvnímu levelu a tam je ten poslední blok. Mám ho přeskočit? Počkat. Ty jsi dal tu pistol? Jo, na dvojce. Ne, nejsem ještě. Já jsem tady. Nejdi na checkpoint. Ne. Pak jdi jenom na checkpoint a dej shift. Dej shift, jo, jinak se ti nedá. Já jsem s tím měl včera potíže. Prostě se mi nedal checkpoint a to je kvůli tomu, že si tam musel dát shift. Skrčit se, jakoby. Come on, máme zasraný koule, zasraný, červený, hnusný. Nevím, já už nevím, prostě. Pojďte mi všechny, nevím. Je to už do... No já to budu radši skákat, abych měl větší jistotu. Hlavně mě tu jsou ty koule sami. No skákej za mnou. Serně. Hej. A nevím, co se děje prostě. Zabij samo, vidíte to? Vidíte to? Lidi, to není normální tohle. Za chvíli bude konec, končím. Já mám poslední 3 pokusy a... Poslední 2 pokusy a končím. Nedám to. Jdi, do prd... Ty byl ani schody. Já vím, že máte lidi rádi, když se rage baitu, nebo nevím, mě to je jedno. Ale tohle je fakt. No to je jedno. Já se ukouknu za tebou. Dal si to? Halo, šéfe? Dal si to? Ne, ty jsi ještě na začal. Tak to skočíš a hned skočíš znovu rychle. Nevím, prostě nevím, prostě nejde to. Já už nevím, co mám dělat. Co mě zabilo, když jsem vyskočil do píči. Už nevím. Tomu nevím. Proč to tady je, kam? Proč je tady taková Jo, a tam je ještě ta kostka ledu, to znám. To jsem viděl, myslím. Jsem se koukal na Raidera o tom videu. A on tohle dal a pak ho zabila kostka ledu. Chudák. Mně spadla kostka ledu. Nevím,
jestli to je jako vtip, nebo já nevím, že mě tady zabíjí píčovina vzduch, vole. Nechte mě být, fakt mě nechte být, víš s tím, ale... Chudák šéf, jak je jenom na prvním. Jsi seru z nějaký třetí. Máš možná štěstí, že tam jsi. 100krát horší. Umřeš po jednom skoku. Píči. Co jsem říkal? Jenom 2 No, už nevím. Já se kouknu, jestli si můžu uložit hru a končím a už to nedám. Co? Šéfe? To si děláš Ano. Proč jsem na já se... Ach jo. Lidi! Ach jo, zase jsem to poseral. Ale co to je? Viděli jste to? Mě to teleportovalo na začátek. Co to je, kámo? Co to je za... Ne, končím. Kde jsi, šéfa? Kde jsi? Umřel jsem. Pojď vedle mě, já končím. Tady jsem. Z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám video líbilo, jestli chcete 3. díl, zanechte tu aspoň, já nevím, 20 lajků, žádných 10, 20. A to je z dnešního videa všechno. Dejte like, odběr, čau.